Schau, ja, sind wir schon. Ja. Ahoi. To jsem já. A chci vám jenom říct, že poslední dny budu u svýho táty, což je 25. srpna, budu hrát FIFA 14. Natočím to na tu kameru, kterou mám teďka v ruce. Není to kamera, je to tablet, ale je to jedno. Budu zrovna natáčet tu FIFA 14. Můžete se na to podívat do 25. srpna, dneska 22. takže v pátek. Těším se na vás, uvidíme se za 3 dny. Za 3? Jo, za 3. A čusok!